Paní Gombitová, vy budete mít koncert k vašim narozeninám. Jak se těšíte na to obecenstvo? Já nebudu mít koncert k narozeninám, ale tu plavbu, zajtrajšiu plavbu, jako, kterou mi daroval pan Tomáš Ságel. Velmi se těším, protože na tom plavidle jsem ještě nikdy nebyla. Když máte ty narozeniny krásné 67., bilancujete třeba v den toho vašeho velkého dne? Tak trošku je ano, jako, že čas utěká, treba se připravovat na všetko a v čase toho dňa narodenin jsem už smutná, že už končí. Tento rok jsem mala nádherné narodeniny. Celý deň telefonáty, potom hostia. Velmi mi to ubehlo pozitivně. A co hezkého jste dostala k narozeninám? Všeličo jsem dostala. Každému darčeku se potěším. Ale najmä, keď si s někým podám ruku a milé, privetivé slova, to ma najviac poteší. Alebo taký milý, privetivý telefonát. A děláte velké oslavy, nebo to děláte jenom v kruhu přátel a rodiny? Kruhu přátelů a rodiny. Iba tak. Vypadáte krásně, jak se starat o pleť, nebo jako celkově o sebe? Já se starám tak, jako každá žena, která se stará o seba. Snažím se. Jistě vek nezastavíme, jde to s námi, ale těším se každému novému dňu a těším se, že keď se můžem poriadně vyspať, protože v mojom zdravotnom stave je to velmi těžké. Hodně se i mluví teďka o tématu duševního zdraví, duševní hygieny. Co děláte pro to, abyste se radovala z života? Já čítam dobré knihy a hlavně meditujem. A hlavně se venujem mojim pejskom, kteří mi dávají strašnou radost, lásku. Strašně patříme iba sebe od rána do večera. Takže velmi se těším. Odešel váš kamarád Miky Žbirka. Každý den na něj vzpomínáte nebo pouštíte si jeho písničky? Myslím si, že vzpomínám každý den. Dá se to tak povedet. Písničky si nepouštím, robím a smutnou. Ale počujem ho občas z rády a je to velmi smutné. Jsou sny, které byste si chtěla splnit? Jsou, ale bohužel se nesplnějí.